Jo, vítám vás v tutoriálu na 3ds Max. Dneska si ukážeme, jak udělat 3D text. A vidíte ten hluk, to je venku, nějaký traktor tam je. Takže, co uděláme, první je, že si vytvoříme text, takže klikneme na toto, tady text, tady si napíšeme ten text, který tam bude. A když klikneme semka, tak ten text bude ležet. Takže to nechceme, takže Ctrl Z, aby jsme to dali zpátky, a klikneme tam na tady front. Teď, když je to velký, tak tady size to zmenšíme. Tak, já si to tady dám do Real Black, tak, a teďko si tady klikneme na toto a tady dáme Bavel. A tady u level 1 to dáme nahoru. A teď se nám to takhle došlo. Tady si můžeme změnit barvu. Tak, to modrou. No a to je všechno. Máme tady 3D. Já to ještě otočím, jestli přijdu na to, jak už se to dělá. Ne. Takhle, jo. Takhle vidíte, že to je fakt ve 3D. Takhle můžete vidět, že to je ve 3D. Tak. To je tak všechno, co bych vám dneska ukázal. A uvidíme se v dalším tutoriálu. Čau.